Ahojky, já jsem Shiftounek a já vás vítám u 15. To také u 13. části Minecraft adventního kalendáře. Jsme přesně v polovině, což znamená, že již za 12 dní budeme mít překrásný štědrý večer. Ale to je ještě daleko, že? Ježiš, jsem tady zničil trávu, to se ovšem nevadí. Jelikož jsme v polovině, bych rád ještě řekl, že se už odteď pokusím vůbec jako necheatovat, jakože žádný game mod jsem si tam dvakrát jsem si tam dal game mod a jednou jsem minule skočil takhle nějak, jakože jsem takhle skočil na něco a nějak jsem to tam ochcel na konci. Pokusím se tohle to nedělat a taky omezit sprostá slova, takže furt nebudu nadávat sprostě. Nyní jdeme do 13. části Minecraft adventního kalendáře. OK, takže tady máme lávu. Jimmy Speed, OK. Oh! Já trochu stiším zvuky. Takže to mám rychle proběhnout, jo. Oh! Hej, to se nedá, to je hrozně rychlý, hej, to nejde proběhnout, jako. Co to je, když to nejde proběhnout? Jako, sorry, ale jako, to mám běžet fakt hodně rychle, jo. Hej, to nejde proběhnout. Jsem tady takhle se pro... Jo! Sakra, já jsem se tady takhle probagnul. No já se zkusím bagnout znova, ale ono to možná takhle je schválně, jo. Protože ono to proběhnout zřejmě nejde. Na to šlápl nechtíc. Ono to proběhnout zřejmě nejde, takže... Hou! Super, probagnul jsem se, takže ono to proběhnout nejde a má se to takhle udělat, asi, zřejmě, protože... Možná to je bug, ale to by tam asi nedával, kdyby, ale ono to stejně nejde proběhnout, tak asi to je takhle schválně, asi se to takhle má udělat, takže... Vypadá to jak nějaký hustý dungeon z nějakého modu. Ježiš! Já jsem pitomej. No dobrý, aspoň hlavně víme, všechno zlé je k něčemu dobré. A jinak jsem koukal, že minulý díl fakt měli každý 10 minut, takže jako to bude spíš na 10 minut než na 5. Všechno zlé je k něčemu dobré a my aspoň víme, jak se to má udělat. Jo, takhle. A mi to šlo skočit odsaď, že jo? Asi jo. Možná už odsaď rovnou tam na ten bedrock, ale radši budeme opatrnější. Nechceme, aby to zle dopadlo. OK, takže tady by to se hodil nějaký checkpoint. Jako minulé, ale... Skočit tam, tam je pavučina, tak to asi ne. Tak to bude hodně nadlouho, to bude hodně nadlouho. Momentálně sobota 13. A vstal jsem tykon je ráno a musím to ještě stihnout za dnešek natočit a uploadnout. A sestříhat a tak dále, takže... Snad to dneska vyjde dřív než v 7 nebo v 8 večer jako minulé díly. Ach jo. Ale myslím, že to bude dneska dlouhá. To když tak zkusím zase udělat nějaký timelapse minule, ale já bych se hodně rád podíval jako taky dál za tady ten pitomej ten, jo. Počkej, já budu skákat takhle z těch mříží tady dole. Protože to je lepší. Dobrý. Já si to dám do full screenu, když mě to bude štvát. OK. Hej, takže já si to asi dám do full screenu, tady budou pruhy, ale lepší než snad tady to video, každý video má zhruba půl hodiny a pak stříhám a je to strašný. Protože fakt jako dopravovat se tam furt dělat to samý dokola, to je hrozný. A to. Takže asi teďko poslední pokus a až spadnu, tak už to budu stříhat, protože fakt nechci, aby ty videa byly delší než těch 10 minut, nebo jako těch 10 minut jako fakt kreten. Jako poslední hranice, která v podstatě, no nechci, aby to prostě bylo 30 minutový, že jo, to by se na to nikdo nepodíval. Ale do 5 minut, jako jsem to měl třeba ty první díly, samozřejmě nestihnu, protože to je opravdu velmi, velmi těžká. Zkuste si to prosím pěkně sami, jo. To je fakt jako jedna mapa na hodně dlouho. A v malý obrazovce to celé skákat, to je opravdu hardcore, takže... Dobrý, dobrý, dobrý. Ježíš, já jsem kak... takže já se tam dopravím. A budu zpátky.
OK, jsem tu, mám to ve velké obrazovce, protože to budu mít prostě jednodušší a nebudu tolikrát padat. Jo! Jupí. Teďkon tam nebo tam? Skočím rovnou tam, to je jedno. No, asi se mám skočit tam tudy, ale tak jako, to je jedno. Jeden blok, to zas takovej cheat není. Jo, jo! Jo, fuj, pavučina. Jo, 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 jo. Ty vole! Pane bože, jo, díky bohu máme peaceful, takže se dá rychle vyplavat a se dohýluju. A, takže, jako budu sice hodně dlouho hořet. Jako není vidět, co tam je dál. Ale díky bohu nemusím běžet celé znova, jako se dohýluju. Tady odsaď už asi nevyplavu, jestliže tam spadnu, takže musím si dávat pozor. Jo, yes! Oh! Tak to bych nerad spadl. Tamhle vypadá to, že jakmile se spadnu jakoby odsaď tam dolů, už asi nevylezu nahoru, takže... Proto bych si měl dávat na to bacha. Jo! No, zase tak dlouhé to není. Počkej. Jo! Asi slyšíte na hlas ťukat moji klávesnici, ale to je jedno, teďkon momentálně to mě nezajímá. Teďkon tamhle asi, že? Že ono z rohu na roh je to hodně těžký. Teďkon tam. Jo! Já jsem to udělal, hurá. Kam pak, teďkon tamhle. Ano. Tam, jo. Tamhle, jo. Teďkon tamhle. Teďko spadnu, už to vidím. Teďko tamhle. Jo, jo, jo. Jo. Hurá. Jupí, jdeme dál. Tak to vypadalo těžce, ale já jsem to nakonec zvládnul. Jo, tak to bude hardcore. Ještě se dá rychle vyplavat. Počkám, až dohořím a dohýluju se. Nebudu to jako stříhat, to zase tak jako dlouhé není. Jinak asi bude teda ten livestream někdy přes Vánoce za 100 odběratelů. Můžete si se mnou zahrát, ale o tom udělám asi informačku, až těch 100 odběratelů dosáhneme. Jo, a zatím si to budu promýšlet a až těch 100 odběratelů dosáhneme, tak... Jojda! Až těch 100 odběratelů dosáhneme, tak já udělám nějaké video a tam všechno řeknu, co a jak bude. A bude to zřejmě někdy přes Vánoce. Jinak jsem vydal první video ze serveru 7.cz, o nikomu jsem o tom neříkal, že to budu točit, takže to je takové překvapko a počkám, až se dohýluju. A je to vlastně server s whitelistem pro originální Minecrafty, ale všechno máte řečeno v tom videu. A nebo v popisku tam toho videa, takže to máte všechno tam a videa ze serveru 7.cz budou pravidelně asi jednou týdně. A tady to bude jednou denně. Tak ten Minecraft adventní kalendář, nebo už po minulých 12 dní to tak bylo a doufám, že po následujících 11 dní plus dneska to tomu také bude tak. Jupí. Dobrý. OK, poslední skok a tam je voda, to už vypadá dobře. Takže jestli tam asi spadnu, tak doufejme, že nebudu muset celé od znova, no. Počkej, já dohořím. Dobrý, dohořel jsem, dohýluju se, protože tady to bude asi hardcore skok, ale musím ho dát. A pak už budeme za vodou, nebo před vodou, spíš za lávou. Budeme za lávou, když to dáme. Pojď. Voda. Jo, jo. Takže si to dáme opět takhle, aby tady nebyly pruhy. Tyjo, hurá. A tady to znamená, že už bude checkpoint, když spadneme. Tak to je dobrý, se tady teda neutopím, laskavě. Dobrý. Takže když spadneme, tak už tady máme checkpoint, což je dobré a... Že už tady není láva. A myslím si, že už by to mohlo být snad konec, nebo snad už to nebude moc... Jo, to už je konec, hele, super! Takže dneska to... Ačkoliv jsem na začátku myslel, že to bude nadlouho, tak se mi to docela dobře povedlo. Jak začal jsem zvuk nahrávat do Audacity a ne do Sony Vegasu, ale ono to v podstatě v tom není žádný problém, žádná změna v tom není, jakoby, nebo žádná změna v kvalitě toho zvuku není. Ach, kdybych to tady takhle nějak očítoval,
No, takže jsem to nahrál, ale je to, nebo jako ten zvuk je kvalitnější asi v tom Audacity a navíc hlavně je, že v Sony Vegasu jsem nahrával video a zvuk a ten zvuk, ačkoliv byl stejný jako to video, tak byl delší nějaký, z nějakého důvodu a nemoc jako na to nepasovalo, na tu hru, takže je to jednodušší to natočit v Audacity, protože to je prostě, pak už na to pasuje v podstatě lépe. Tohle bude nadlouho, ale už jsme u konce. A tak, a to bude dobré, to je dobré. Už jsme u konce. Tyjo, já už se fakt těším na Vánoce. Jako, ještě jeden týden, který už teda ve škole nebude moc, se tam moc dělat věcí nebude, že jo, že to týden před Vánocema, takže. A potom už Vánoce. Letos jsou hodně dlouhý vánoční prázdniny, ale to je až, tomu až potom. Jo. Takže doufám, že si je užiju a někdy přesně asi udělám ten stream za těch 100 odběratelů, ale ovšem budete včas informováni. Tam vidím světlo od bíknu. Jo, tam, a to je asi už až v té další mapě, řekl bych, takže zítra v neděli 14.12. se podíváme na další mapu z našeho Minecraft adventního kalendáře. Mějte se pěkně a čau.